Nazdar. On ty fakt budeš točit YouTube video. Já jsem youtuber. Kam jedem? A proč to netočíš na iPhone? Protože to je lepší. Kam jedem? Do Prahy Libeň, teďkon. A pak? Flipovat. Flipovat, přesně. Jenom 2000. Počkej, musím. Čum, jak jako 2000. Jak jako 2000, jak jako 14,5 tisíce, jak jako 2. Já 17. Já mám 17, tak 5. Cože, co je? Streeter? Streeter? Manuálek? No. Oj, ježi. Pojď, Aname. Dej svoje motivační slova do kamery. Bude to freestyle. Oh yeah! Takže já myslím nějaký triky do Molitanu. Třeba double track. Aspoň o tail whip jako... Ne, dám lepený whip. Tail whip náznak. Takže tail whip, lepený. Já jsem... Ty pičo! Ale jako nebylo jako. No to bylo, já jsem měl hrozně rychle, mě to úplně vcutlo v tom rádiusu. Dobrý, jak jsem teďka zjistil, že jsem to celou dobu točil na špatný objektiv. Takže teďka by to mělo být lepší snad, takže si dám všechno znova. No tak to bylo hrozný, vole. Ty jsme tady na dirtech, v Pardubicích a Adam. Pepa se připravuje na flipa, takže mu to hnedka natočíme. Tak dělej! Pojď, bro! A tahej! Ne, jo! Kámo! To je Magor! Ale dal to dobře, jak zmrt. Ale bylo to na obě. Ty vole, já myslel teda, že dešť, ale je dobrý. Ty vole, Pepa dal flipa úplně topový. A teďka jde Adam, který mi říká, že mu to vezmu na GoPro. Tak dávej, rubej to! No jasně. Pepa zase flipoval teďka, mám se zase zabil. Ale, jaký jsou pocity, Pepo? To tam nedávej tohle. Já mu dám, já mu tam stejně dám. Ať to vidět ten progres, že jo? Nekam byli vzadu. Co jdeš? Co jinýho, klasičku. Doufám, že to mám ty vole nastavený už. Znám si nějaký kombíčko, třeba Condor Bar. Takže třeba tail whip. No, to je jako docela na zadek, ale je nějak dobrý. Yes. Takhle bych to mohl dát třeba ve 3.6 aspoň. Pepa mi zadajka 3.6 antrno, tak si dáme nejdřív jenom antrno. No, tak yes. Takže teď si dám to 3.6 antrno, co mi zadal Pepa. No, ale jako málem jsem šel. Yes, takže minulý pokus byl docela dobrý, jak dáme ještě lepší, ale... No tak... To nebylo lepší teda. Tak snad teď do třetice. Čeho dobrýho snad teda, nebude to snad třeba zlýho. No, nevím. Asi dobrý. Čo, Pepa si chudák hodně naložil, ale si aspoň nějaký suicide. Už bych mám zapomněl na svůj oblíbený trik a to je Opobar bar. Kámo, co to je? Tak to bylo fakt hrozně, jak dáme ještě jeden teda. No, ale ty vole, už tam byl takový blok v hlavě trošku. Dáme si backseat grab. Jo. Už je tma, to zakončíme flipkem. Tak,
konec session. Jo, tak už jdem domů. Hej, Pepa, Adam. Jeden do Mekáče, má zaslouženou oběd. A jo, tady park před náma, jeli jsme na dirtech, dirty super, Kafidrych nesklamal klasicky. Jezdili jsme teda jenom rezinu, takže nevím jaký jsou ostatní skoky, ale ta rezina byla úplně top. Takže, tak. Ale jak jdou ty bajky? No jo. Tak co Adam, jaký to bylo dneska? Epesný. Epesní, Kuba, teda Pepo, jaký to bylo? Dobrý to bylo, ale Dobrý to- takový jako... Jo, bylo to dobrý. Jedem na vlak, jedám to 10 minut. I just wanna play.